Ay, caramba. Che sta uscendo camera. Balebra. Nahrávej,
Nic nepotřebuji, akorát náboje. O, dobrá. Tohle mě může aspoň jedny bandáže a to je další bandáž. Ježišmarja.
Chyba koksy budzony. Víc nejde. Neotáčej se, já se to nemůžu. To je perfektní tohle. Kam se hrabe ten rosomák, nebo jak se tomu říká v zdrohu, že jo? Není celé musím. Za mnou, okolo mě, já to je super. Bandáže. Zo
Kávo, to jsem přesně čekal. Fuj. No, tak to je všechno. Opět mě dostal. Takže to je jedna hra a upravený overlay jakoby na webku. Začala mi zoomovat, což je dobře, aspoň mě to sleduje. A nebude tam ta tlačilo. A čím ty na streamu.